Kobro, gratulace k vítěznému gólu. Popiš nám tu trefu. Někomu se zdálo, že to možná bylo patičkou. Děkuju. Nebylo. Zkoušel jsem ji v rozcvičce, která nám nepadla, ale ne, tohle bylo placírkou jenom líznutý na první tyči a šlo to do brány, to je důležitý. Ohromně důležitý gól, který nás nasměroval za 3 body v Ostravě. Jo, tak všichni víme, že útočníci musí dávat góly a že my jich teď moc nedávali a jako tým jsme proto dělali všechno, ty šance jsme měli, takže já jsem za to strašně rád, že jsem ho dal já. Pak nám to spadlo, ale říkám, my prostě tomu jdeme každý den na tréninku naproti a myslím si, že se vyvíjíme každý týden. A Jaro jsme začali dobře, jenom prostě nepřestat a makat dál a ty body budou. Ten výkon byl od začátku velmi solidní. Věřil jsi, že to tam dneska spadne? Tak já věřím v každý zápas. Věřili jsme v Příbrami, tam to nevyšlo. Důležitý bylo, že jsme věřili dál a padlo tam minulý týden a dneska všichni šli za tím, že vyhrajeme a myslím si, až na pár takových malých mini šancí nebo nějakých náznaků, co jsme jim dovolili, tak jsme prostě hráli svoje a solidní výkon a super 3 body. I ty sám si čekal na gól, tuším 9 zápasů. Jsi rád, že to tam spadlo a rozhodl si zápas? To se říká, no, že 9 zápasů, já to naštěstí, nebo naštěstí, já to nepočítám, takže vím, že to bylo dlouho, takže já jsem super rád, ale vím, že když udělám maximum pro ten tým a vyhrajeme, tak pro mě je to stejně sladký, jako když ten gól dám, takže já jsem rád, že jsem ho dal, ale nejvíce cením těch 3 bodů, který teď potřebujeme v každých zápasech. Vyhráli jsme konečně 2x za sebou. Cítíš na tom týmu, že to potřeboval, takovouhle sérii chytit se, 2x vyhrát? Tak jak říkám, všichni makají, všichni se posouvají co denně na tréninkách, takže je to znát v zápasech, jak už v Příbrami, kde sice jsme ten gól nedali, ale byli jsme blízko, tak s Pardubicema prostě jsme to zlomili, šli jsme za tím, věřili jsme, dali jsme ty góly. A dneska zase jsme hráli svoji hru a ty góly prostě budou, když tým bude šlapat jako jedna mašina spolu, každý za druhýho, tak ty góly budou, ale zadarmo nám to nikdo nedá. Ještě prozradíme, že jsme v sobotu vlastně vydali podcast s tebou, takže kdo si ho nepustil, tak by to určitě měl udělat teďka na začátku týdne. Já myslím, že určitě, že to nebude tak špatný. Díky. Šimone, gratuluju k první trefě za Viktorku, i když asi nebyla úplně čistá. Děkuju, no, bohužel tam došlo k teči, ale i to se počítá, hlavně důležitá je výhra a 3 body, takže spokojenost. Gól nesmírně důležitý, pomohl ke 3 bodům tady na Baníku. Jak moc důležitá výhra je to pro nás? Určitě hodně důležitá, protože jsme se posunuli zase tabulkou hejš a potvrdili jsme vítězství a to potřebujeme nějakou sérii vítězství, ať jsme tam, kde chceme být všichni a vítězíme. Souhlasíš, že ten výkon byl od první minuty velmi dobrý a vlastně jenom jsme čekali na to, kdy konečně dáme gola? Souhlasím, tlačili jsme se zatím, bylo vidět na všech, že to chceme zlomit, chceme dát ten gol prostě všichni a to je dobře a nakonec to tam spadlo. Ty jsi vlastně ještě během první půle musel zaskočit za Honzu Kovaříka na levém beku, jaká to byla změna pro tebe? S trenérem jsem o tom mluvil už předtím, už jsem tam naskočil v jiných zápasech a ta pozice mě nějak zvlášť nevadí a určitě přeju Honzovi, ať se brzo vrátí a může se s náma zapojit. Ty jsi vlastně ještě odehrál 150. ligový zápas, věděl jsi to před utkáním? Jo, někdo mi to řekl před zápasem, ale nějak to nepočítám, nějak to neprožívám, důležitý jsou pro mě body vítězství a to se dneska podařilo, takže super. Cítíš, že ta druhá výhra v řadě je to, co ten tým nakopne? Já doufám a pevně věřím, že jo, že prostě teďka přišlo to potvrzení, to navázání a hrajeme teďka doma. Když i tohle zvládneme, tak věřím, že už se bude jenom vítězit.